filozofie mě chrání. Jak to říkal Emanuel Rádl, filozofie utěšitelka. Je to útěšná záležitost, která zachraňuje z hloubky a z pramenů, o kterých ani člověk neví, že z nich teče jeho život. Život z vlastního pramene je myšlenka, kterou jsem potkala u Jana Patočky. Pak jsem ji potkala v jiných podobách u desítek jiných stejně hlubokých filozofů a bylo úplně jedno, jestli žili ve 4. století před naším letopočtem nebo žijí v současné době. Ta filozofie je účastenstvím narození vhledů do toho, co je pravdivé. A to, co je pravdivé, je současně i bytím samým. Tato cesta mě dovedla pak k tomu, že jsem až po dlouhé době pochopila, že starost o duši je vlastně starostí o to, aby člověk patřil sobě samému. A to tak, že v té své duši, která nemá žádné hranice, usebere vše. Usebere tam kosmos, svět, krajinu, domov, ostatní lidi, bohy, úplně všechno usebere do jednoduchosti, která ale je něčím, co člověku umožňuje pak v této jednoduchosti pochopit i to, z čeho teče jeho život. Je to ta hrozně hluboká potřeba porozumět tomu nejhlubšímu, z čeho všechno pochází. A součástí tohoto je i ten pramen, z něhož žijeme my lidé. A ten pramen nepotkáme tím, že se budeme pozorovat a popisovat. Ten pramen se potká jenom, když člověk v sobě nosí bytostné otázky. A ty otázky má v sobě jenom, když předtím má v sobě nedostatečnost toho života mezi soucny a lidmi, když cítí, že je to prázdné, že je to vlastně falešné, že všude jsou simulakra, že všude je něco, kde se lže. A on potom má hrozný hlad po něčem, čemu by mohl bytostně věřit, protože bez absolutního základu člověk nemůže žít plně. A ten rozhovor, který vedeme za těchto podmínek se sebou samými, je rozhovor, ve kterém se rodí vhled právě do toho, co jest bytím a co jest pravdou současně. A pokud toto potkáme, tak najednou máme z čeho žít, umíme se radovat z nepatrností kolem nás, nevadí nám samota, nepotřebujeme orgiasmus a rauš, nepotřebujeme být zahlceni penězi, slávou, nemusíme být jedničky a přesto můžeme být téměř absolutně šťastní. I když tento pocit plnosti přichází vždycky jako blesk a jako blesk odchází. Ale zůstává v nás na to vzpomínka a z té se pak žije. Ta cesta k vlastnímu prameni musí vést jen nejvlastnější naší osobní cestou. Tu nám nemůže nikdo nikdy předat, nedá se koupit. Peníze tu nehrají žádnou roli. My tomu říkáme spára. Spára, když lezeme třeba na skálu, tak si každý musí vyhmatat tu svou vlastní cestu, ty vlastní stupy, chyty
to vlastní vyrovnání se s tou skálou a s jejím náklonem a každý to musí bytostně tělem i tou psychikou v té dané situaci zrodit ze sebe. A tohle je právě setkání s tou pravdivostí toho života. Pokud pak touto cestou, tou naší vlastní cestou, kterou jsme si vlastně vybojovali na hranici s možností pádu a možné prostě i smrti, tak to je pak ten základ, ze kterého se dál žije. Důležité je pochopit něco, co dnešní doba vůbec nebere vážně. A to je to, že hledané se může potkat jenom v hledání. A dnes mnozí, hlavně mladí, chtějí všechno instantně. Užít si, užívat si. Ale to je slepá cesta. Tam se vlastně člověk setká se sebou jen na útěku od nudy, kterou nemá rád. A na chvíli, když je v tom rauši, tak je mu dobře. Ale pak se z toho vyspí. A pak přichází ten nutný protipól, což je pád dolů. Dnešní svět je tak trapnej. On chce všechno kauzálně vysvětlovat. Příčina, účinek, příčina, účinek, příčina, účinek, logika. V tom to vůbec není. Chvíle nemá příčinu. A přicházení toho bytí k nám také nemá příčinu. To je něco, co k nám přichází z toho nejhlubšího vůbec, které neumíme přijímat protože žijeme jenom pro taj soucna. Jsme takovými soucnaři. Žijeme pro to auto a pro ty brejle krásný. A všichni nás učí, že se musíme etablovat na trhu práce. A že se musíme umět prosazovat a být asertivní a být jedničky. Jinak ten život nemá smysl. Tohle je taková hrůza. Ta obrovská touha po slávě, potom být nejlepší, být jedničkou. Vždyť to je přece důkaz toho, že ten člověk nemůže žít z vlastního pramene. Že potřebuje tleskače, kteří mu řeknou ano, ty na té planetě opravdu existuješ, mač my ti plácáme. Tomu my říkáme přemocňování. Ten člověk se neustále snaží být lepší. A tento pochod k lepšímu nemá konec, nemá eschaton. A to je ale tragédie. To je tragédie. A toto naladění, to přemocňování vede k tomu, že se člověk vlastně upracuje a nakonec zjistí, že mu nikdo netleská, protože všichni chtějí být nejlepší. A tohle je past, ve které se ocitá moderní člověk a vůbec o tom neví. A nechce o tom vědět. Proto ta péče o duši je tak důležitá. Pravý život je setkáním s tím tichem, ve kterém se ta bytnost člověka jakoby rozplyne do toho, čemu říkáme bytí. A to bytí je vlastně tou pravdou a tohle prožít je nejdůležitější moment v životě.